koukám, kde to je. Ale asi tam někde, že? Jo, tady. To byl dobrý sklon. Ten na té mapě takhle. Jsem ani nestěl kouknout kolik. Ta modrá má víc až na Malou Moravu. Až na Malou. No. Sedmi cest, sedlo, 19,5. To nevím ani, kde to je, to u sedmi cest. To je na Moravě, ne? No, někde jo, tam v tom směru to musí vejít, tam je Malá Mora. Dolu. S kratkou. No. Tak to není tak daleko. Když vyjedeš severku, tak jsi tady raz, dva. Že za 3/4 hodinky jsi na severce a pak to tady sjedeš a jsi tady. Mhm. 1,7 to bylo psaný.
Tady nejel ještě, ne? Spojovaček. Modrá schovaná. Se osamocenej kůň. A jo, má tam kamaráda. Schovanýho. Tam něco zeleného svítilo dole. Jsme tady, tady jsou ty rybářský ty nádrže. A mezi tím se pasou ovce. Tady je ta rybárna, ne? Tenkrát jsme tady jeli s Hanou dolů vlastně normálně ze severky a jsme si dávali nahoře oběd a tady jsem si dal hned další jídlo. Jak jsme dosjeli rybu. Ta modrá už skončila? Já člověče nevím. Neviděl jsem ji. Nebo jestli vedla tam dolů? Právě, že možná, že jsme udělali dobře, že jsme jeli tudy, že možná, že to je ono. No, počkej, já se kouknu. Jestli ta modrá nejela právě dolů a my jsme se jí vyhli. Ne, víš, že jsme? Tady bychom jeli ze severky. No, tady jsme jeli ze severky a my právě, my jsme se sem stejně na nějakou z těchto cech svraceli. Uh-huh. Já se právě kouknu, která to je, protože to je nějaká ta propojovačka. Asi jo, asi to bude támeta. No. Protože my jsme tady o kousek vejš. Ale není tam žádná značka. Takže ještě jsme... Ta modrá... Ona ta... Jo, ta modrá byla tam rovně. My jsme ji projeli. Tam bejš. A my bychom se stejně vraceli. Takže ještě jsme udělali dobře, že jsme jeli tudy. To je ta látka. Mě to ani nenapadlo, usledovat tu modrou. No. Viděl to pod lesí. No a museli bychom se stejně sem vracet, tak to jsme projeli tady dobře. Tady se napojíme tady na tuhle a to je nějaká zkratka. To bude asi polňačka. A dvě. To se to narodí, už to je odnačka.
to bude ono. Ty, má to být propojený až na tu horní Hedeč. Aha. Právě. Ale tam je ta rozhledna vál, ne? Jo. Já, tak to už víme, kde jsme. Tady mají těch látek. Mrňavonky, chlupaťonky. No, tady to je ono. To byla asi družstevní, víš? No, není to označený nějak, víš? Jsem chtěl říct, že tam nejde vidět ani drát, ale je tam. Další rybníky. To je v té zatáčce tady, ne? Vidět. Cože? Je to ta zatáčka, jak pak je vidět? No, asi jo. Jsme sjeli na 534 metrů, no, tak to budeme muset zase vyšlápnout potom. Teď tam byl spát. Tady už tam lyžijou, viď? Asi jo. Zapíme. Tady je vidět stezka v oblacích vzadu. Teď se schovala. Z jedné strany stezka, z druhé strany rozhledna. Tohle asi myslel Jirka. Nic jiného tady není. Tam je jenom taková špička, kostela asi. Jsme tady asi, ne?
malý ovce. Je hňátka.